vás zdravím. V dnešním videu bych chtěl poděkovat firmě Leatherman, že mi vyřídila reklamaci úplně úžasným způsobem. Já jsem poptával pilku na dřevo, protože na mém 16 let nebo kolik let starém supertoolu se pilka ulomila, nebo ulomil jsem ji teda já při neopatrném zacházení a potřeboval jsem ji tam vyměnit, takže jsem scháněl tenhle ten díl. Přišla mi odpověď Leathermanu, ano, pošlete nůž na adresu tu a tu, takže jsem poslal. Účtenku samozřejmě k tomu noži nemám. Leatherman právě dává 25-letou záruku a přišel mi takovej, napřed takovej dotaz, jestli, že ten model prostě už nemají tenhle ten, že se nevyrábí a pokud bych chtěl, že mi ho vymění za adekvátní model, který prostě teď je momentálně na trhu. To jsem nechtěl, nejsem žádná vyžírka, takže jsem chtěl jenom prostě tu pilku a kdyby to prostě nešlo vyřešit tímhletím způsobem, že mi tam hodí novou pilku, tak hold teda jako, že jiný model. Snažili se, prostě jsem jim vysvětlil, že jsem na tom modelu nějak citově závislý asi a podařilo se, pilku objevili, vyměnili, stejně tak jako mi vyměnili čepel nože, protože ta byla poničená, asi 12 stroje byly poničen, všechno to opravili, namazali, utáhli, přebrousili, vyměnili kleště a zůstalo vlastně původně jenom tělo a asi 2 nebo 3 nástroje. Takže takhle já si představuju záruční servis nebo servis prostě firmy, která si stojí za svojí značkou a takovýhle značky mám rád a budu je podporovat. Takže za mě Leatherman velký palec nahoru, protože tohle se v dnešní době nevidí. Super, děkuju.